Dobrý večer, my jsme Robust, jsme architekti, máme pro vás připravených 12 projektů. Jsme poměrně mladý, čerstvý architektonický studio, jsme tři. Spojují nás společný studia, zážitky, přístup k architektuře, to Robert Damec, Helena Busta a já, Ondřej Busta. Občas spolupracujeme i s jinýma lidma, například s Cyrilem Říhou, s kterým jsme se spojili na takovou věc, což byl památník generála Petna do Plzně, soutěž vyzvaná, nevyzvaná. A tam jsme udělali siluetu Petnovo na stojící na demarkační čáře. Pointa byla, že splývá v půdoryse s tou lajnou, která bliká, svítí. A ta silueta byla ale v životní velikosti, takže člověk mohl Petna potkat na chodníku. A celá ta čára byla tvořena jeho peprnýma citátama, které jsou naprosto skvělý. A jeden z nich třeba typu: jestliže všichni myslí stejně, potom někdo nemyslí. Další takovou věc, to je společný projekt náš pro jednoho klienta, firmu Storm. Je to stánek do Košic. Byly to dvě takové šperkovnice, kdy jsme prodavačku posadili mimo. A byla taková interaktivní věc, kdy člověk mohl vejít do toho stánku, ta prodavačka sedí takhle bokem, ve chvíli, kdy do něj vstoupí, tak se rozsvítí ta podlaha a člověk má šanci si prohlídnout ty hodinky ze všech stran. Nemusí se ptát prodavačky, ať mu je vyndá z vitríny, takový československý Stidlin syndrom. No a přirozeně jsme se dostali k druhému stánku a došla k nám zpráva ze Slovenska, že se prodavačkám smějou, že sedí v autobuse. Tak jsme řekli, to je super nápad a posadili jsme ji do autobusu, do skříně. Byl to modulový systém, metr na metr. Zbytek byly šperkovnice a tam sedí ta prodavačka a jsou strašně spokojení, že na ně nikdo moc nekouká a je to lepší, než to bylo. Z této spolupráce vznikla i teď taková další, kdy nám klient nabídnul, že si můžeme navrhnout vlastní design hodinek i se stánkem na design blog, takže doufám, že se tam třeba na podzim nějak uvidíme. No a teď vlastně ty městské zásahy, to je právě další projekt s Cyrilem Říhou. To jsme pojali jako 6 návrhů formou 6 plakátů reakce na různé agenturní zprávy. Tohle byla první, kouření na zastávkách, jmenuje se to Proti větru. Na zastávku jsme dali větrný pytel, aby nekuřák věděl, kam si stoupnout a radní, aby se chytli za nos. Tohle byl kohoutek řešení pitné vody ve městě, jmenovalo se to Ohnu trubku zas a je to jenom o tom, že dáte kohoutek na barák, takový parazit, který je k tomu svolnej a nepotřebujete žádný extra design úlety za spoustu peněz, když se chcete napít. Že? Tohle je logo Nový scény, to určitě všichni poznáváte. To byl jeden ze zásahů, který jsme nazvali Najdi 5 rozdílů. Ale byl to zásah, nezásah. Přišlo nám, že i najít místo, který žádný zásah nepotřebuje, je vlastně úplně skvělý a pro nás je to ten barák. Tohle je, až oči přecházejí, to je tak, jak my vidíme a vnímáme územní plán Prahy a jeho legendu a myslíme si, že to je úplný úlet a naprosto jako akorát prostor pro byrokracii a vůbec žádný řešení ničeho, desítky specifikací. To byla jen taková drobná věc, hlavu vzhůru, kdy si myslíme, že všichni máme skvěle načtený partery svých domů, který vnímáme, ale město od parteru již vůbec neznáme. A myslíme si, že známe akorát tak špičky svých bot velmi dobře a podívat se na oblohu by občas neškodilo. A pak poslední z městských zásahů, metro na Hrad. To už byl jenom takový výkřik toho, kde to asi všechno může skončit s tím různým tunelováním a podtunelováním Prahy. A takovou otázku jsme si dali, kolik vlastně známe autorů městských zastávek hromadné dopravy. No. Tohle je půdorys jednoho bytu do Pařížské ulice pro mladý pár, malinkatý byt, 60 metrů čtverečných,
kdy klient přišel s tím, že má malý byt, ale chtěl by v něm bydlet a má spoustu věcí, které nemá kam dát, tak jsme přišli s takovým konceptem dvou skříní, které ten byt uzavřeli do sebe, mezi sebe, to jsou oni, v kterých se všechno schovalo a z kterých se všechno vyklápilo a vysouvalo a všechno se to točilo okolo nich. Vlastně zůstal ten prostor v tom bytu úplně volný na jakýkoliv další přidaný nábytek. Byl docela spokojený s tím. A on ho prodal teď teda zrovna, takže možná koupí další. A tohle je taková vyzvaná soutěž soukromá na chatu na Máchovo jezero. To fialový je kuchyň, koupelna, zase skříně, ložnice, knihovna. Budorys byl daný, místo bylo daný, bylo to 8x5 metru. Takový klasický český chatařský syndrom, že prostě postaví chatu na půdoryse jiným. Tak jsme přišli s takovou jednopodlažní krabičkou, její celá čelní stěna se vyklápila takovýma žaluziema a měl tam úplně všechno, co potřebuje, včetně výhledu, krásného výhledu na Máchovo jezero s molem, kde kotví svoji jachtu. A ta věc, protože byla hrozně malinká, nebylo tam nějak moc místa, tak se z ní ještě vysovalo pódium a na tom pódiu se dali promítat filmy jeho světových zážitků, životopisných a cestopisných a právě ty vyklápěcí stěny dělali to promítací plátno a závětří. Vlastně to je celý. Jo, a kdyby se vám zdálo, že jsme nás úplně šálili nějakýma obrázkama, kterým nikdo nerozuměl a kterým vůbec nerozumíte možná, tak bychom vás chtěli pozvat na www.robust.cz a tam to vlastně všechno je a tohle byl jen takový fingáč, jako abyste to viděli.